Společnost Vavin je nadnárodní společnost, která se problematice hospodaření s dešťovými vodami věnuje od roku 2000 a trvale patří v tomto odvětví mezi lídry v Evropě. V rámci České republiky je tato problematika od roku 2005 řešena prostřednictvím Vavin Czechia SRO. Vavin Czechia nabízí v oblasti hospodaření s dešťovou vodou ucelený systém produktů od zachycení vod až po zasakování nebo retenci s regulací odtoku. Obsahem tohoto videa budou ukázky řešení nakládání s dešťovou vodou na projektech výstavby sportovního areálu základní školy Zbraslav a rekonstrukce pivovaru Kojetín, a to z pohledu projektování a následné realizace. Společnost Vavin Czechia zde instaluje retenční systémy. Jedná se o retenci dešťových vod u projektu základní školy Zbraslav nebo retence s regulovaným odtokem vody dostávající kanalizační sítě v případě projektu Kojetín. Problematika nakládání s dešťovými vodami je z pohledu legislativy velmi sledovaná. Podléhá legislativním předpisům, zejména pak vodnímu zákonu číslo 254/2001 sbírky, vyhlášce číslo 501/2006 sbírky v platném znění, respektive normám ČSN 75/90/10 a TNV 75/90/11. Společnost Vavin Czechia nabízí projektantům softwarový nástroj, pomocí kterého lze navrhnout podzemní vsakovací nebo retenční objekty dle zmíněných legislativních předpisů. Stačí zadat základní údaje o projektu a o lokalitě, a to z hydrometeorologického a hydrogeologického pohledu, dále limitní rozměry objektu a výstupem je souhrnný návrh, tedy technická zpráva, včetně podrobného výpočtu, výkaz materiálu a grafického schématu objektu. V případě požadavku investora může být projekční fáze zakončena přípravou 3D modelu dané vsakovací či retenční galerie. Příprava reálného trojrozměrného modelu se obvykle požaduje, pokud je projekt řešen pomocí metodiky projektování BIM. Aby modelovací práce byly uživateli co nejvíce ulehčeny, nabízí firma Vavin Czechia specializované knihovní prvky pro program Revit, které se vyznačují vysokou technickou hodnotou a vysokou mírou pro detail. Pomocí těchto knihoven je vlastní modelování vsakovací nebo retenční galerie již velmi jednoduché a založené na intuitivním způsobu práce. Vavin také nabízí podporu technických specialistů, kteří jsou projektantům k dispozici v případě nejasností, upřesnění či návrhu složitějších projektů. Tyto možnosti představují z pohledu projektování maximální a unikátní podporu v rámci stavebního řízení. A nyní si představíme systém Vavin Aquacel NG v praxi na projektu základní školy Zbraslav. Jedná se tedy o retenční objekty, které budou obaleny hydroizolačním souvrstvím, což představuje vrstvy podkladní geotextilie, hydroizolační folie a ochranné geotextilie. Zde vidíme připravenou stavební jámu pro retenční objekt. Dno výkopu bylo vyhloubeno o 25 cm níže, než je požadované dno retenčního objektu. Půdorys dna jámy by měl být minimálně o 100 cm širší než půdorys objektu. Je tím vytvořen manipulační prostor pro montáž boxů i svařování hydroizolace. Na dno výkopu byla rozhrnuta a zhutněna vrstva 20 cm kameniva frakce 0 až 32 a dále 5 cm štěrkopísková vrstva frakce 4 až 8 pro vodorovné vyrovnání, která se již nehutní. Základová spára musí být v rovině. Přípustná odchylka od rovinosti může být maximálně 1 cm na 2-metrové lati. Na takto připravenou základovou spáru rozložíme geotextilii o hustotě 500 gramů na metr čtvereční s přesahem přibližně o 25 cm větším, než je půdorys objektu. Geotextilie slouží k ochraně hydroizolační folie před mechanickým poškozením.
pokračujeme pokládkou hydroizolační folie, přičemž dbáme na dodržení předepsaného přesahu. Dalším krokem je důkladné svaření folie horkovzdušnou pistolí. Svařování může provádět jen proškolený pracovník. Po svaření folie provedeme zkoušku těsnosti svaru, takzvanou jehlovou zkoušku, a zalijeme pojistnou zálivkovou hmotou. Na hydroizolační folii položíme znovu geotextílii, tentokrát o hustotě 300 gramů na metr čtvereční s dostatečnými přesahy. Na připravené hydroizolační souvrství začínáme s montáží boxů Aquacel. Akumulační boxy Aquacel jsou přepravovány po 28 kusech na paletě. Každá paleta obsahuje průvodní letáček s označením výrobku, zjednodušenou montáží a informaci k manipulaci s paletami. Základní modul Aquacel má nízkou hmotnost, jen 11,4 kg a je vybaven integrovanými držadly pro ergonomickou manipulaci. Připevníme dno k modulu Aquacel a umístíme tento komplet na požadované místo na dně výkopu. Správné spojení dna a modulu doprovází slyšitelné cvaknutí. Umístíme další předem zkompletované boxy vedle již umístěných boxů zasunutím integrovaných konektorů do sebe. Základní modul má nahoře rozlišovací kroužek, který slouží k lepší vizuální orientaci. Je důležité, aby všechny boxy vyskládané v řadě za sebou měly kroužky v jedné linii. Při instalaci další vrstvy objektu změníme orientaci boxu tak, aby rozlišovací kroužky nebyly nad sebou. Box další vrstvy umísťujeme na strop spodního boxu bez použití dna. Sloupky horního boxu musí slyšitelně zacvaknout do kotvících bodů. Dalším krokem je instalace bočních desek, které zavěsíme čepy do integrovaných kapes ve stropě modulu. Nasazení čepu do kapes provedeme pod úhlem. Správnou fixaci kontrolujeme zaklopením a zacvaknutím do boxu. Tento krok opakujeme, dokud nejsou nainstalovány všechny boční desky a systém není zcela uzavřen, s výjimkou míst, kde musí být umístěn nátok a odtok. Systém Vavin Aquacel je univerzální v možnostech vytvoření technologických prostupů. Pomocí vhodného nářadí velmi jednoduše vyřežeme požadované otvory na připravených místech. Každá boční deska disponuje dvěma standardními vstupy DN160 s integrovaným dorazem pro potrubí. Pro použití dorazu je potřeba zalomit nebo odříznout dvě vidličky v místě nátoku. Pro potrubí DN200 až 315 použijeme tvarovku vstupního hrdla a prořízneme boční desku na požadovaném místě. Desku lze v případě potřeby rozpůlit. Poté dokončíme obalení objektu hydroizolačním souvrstvím a připravíme v něm požadované prostupy. Použité materiály musí splňovat předepsané normy. Tvarovka vstupního hrdla se zafixuje do boční desky bajonetovým uzávěrem. Přeneseme se nyní na stavbu v Kojetíně, kde si ukážeme celkové dokončení retenční nádrže a také montáž vírového ventilu. Svařování hydroizolačního souvrství ukončíme osazením rohových tvarovek a nerezových stahovacích pásků vstupních hrdel. Během toho dbáme na správné přesahy geotextílie a folie a na důkladné svaření a kontrolu všech spojů. Pomocí horkovzdušné pistole svaříme také vnější vrstvu geotextílie na celém retenčním objektu. Za retenčním objektem je umístěna betonová šachta s vírovým ventilem, díky kterému dešťová voda regulovaně odtéká do kanalizace. V našem projektu je použita konstrukce typu CEV,
která se kotví k odtoku na vnitřní stěnu šachty. V závislosti na tlakové výšce jej můžeme navrhovat pro průtoky od 0,25 do 60 litrů za sekundu. V balení jsou také doporučené kotvící šrouby pro betonovou šachtu. Důkladné provedení montáže systému Vavin Aquacel a precizní práce při řešení všech detailů je zárukou fungování systému hospodaření s dešťovou vodou.